Říká se, že pohádek není nikdy dost. A to platí v každém věku. Nesmrtelný příběh skromné Popelky můžete vidět na ledě i letos. A to na různých zimních stadionech po celé republice. Přijměte nyní i vy pozvání do Ledového království a nechte se unášet kouzlem pohádky, kde dobro vítězí nad zlem. Václav Nojt Bárta hraje v muzikálech, skládá hudbu, má kapelu. Je všestranný, milý a stále zamilovaný. Jeho snoubenka, modelka Eliška Bučková, na něm může oči nechat. A nejinak tomu bylo i na křtu jeho nové desky Rány. Za kmotru přišla Lucie Bílá a vzala sebou svého přítele Petra Makovičku. Obě jsou úspěšné, obě jsou krásné a co možná nevíte, obě se odmala věnovaly tanci. Simona Krajnová a Helena Vondráčková. A obě tyto dámy také moc dobře vědí, že k tomu, aby si udrželi pěknou postavu, patří v první řadě správná životospráva, pohyb a také pozitivní přístup k životu. Michal David, hitmaker, který žije non-stop. Manžel, otec a dědeček s opravdu velkým srdcem. O svého 2,5letého vnuka Sebastiana se stará s velkou péčí a láskou, ale zároveň se ho snaží nerozmazlovat. I když, jak sám přiznává, jde to těžko. VIP zprávy s datem 27. listopadu končí. Nezapomeňte, že nás najdete i na Facebooku facebook.com/VIP zprávy. A to už je opravdu vše. Za VIP zprávy se s vámi loučí Ivana Gotová. Zítra se těším na viděnou. Krásný večer.